nechám na mši. Měl jsem vidění od Boha, že za 11 století se o mě bude psát v dějepise. Když mě můj bratr, vlastní bratr Boleslav, zabije cestou na mši, na večerní mši. Ale jsem připraven, mám svůj budoucí svatováclavský meč a své brnění. A abych ho přivezl, tak jdu ránu na mši. To na mši? Tak bude. Jdeš na mši za železárny? Hele, domluvíme se. Zrušíš ty poplatky Němcům, odevzdáš mi korunku, já budu kníže, ty můžeš jít do kláštera. Co? Já ti raději nakopu... No, takhle se nemluví, svatí takhle nemluví teda. To je pravda. No tak. Hele, ne, uděláme to jinak. Tady ten můj pacholek tě zabije, neber si to osobně. Bojí se, co? Jo. No tak tě nezabije, no. Ty ale... Není to tvůj basar? Je ti celkem podobný. Agněško, proč jsi mi o tom neřekla? No, tak teď si to s tebou vyřídím, kámo. Už jsi přestal? Tohle by se mělo zakázat. A vůbec, co to dělá v tomhle století? Ere, na to se musí jinak. Počkej. V tom dějepisu to bylo jinak. To je pravda, já jsem svatý a nemůžu zabít svého bratra. Svatý, pravda, dělej díraň ho! Počkej, ne, nezaj. Co zas? Domluvíme se na mír s tebou. Tak, on je svatý a já jsem kníže. A snížil staví nový boty. Mám tam žralok. Letěl na nohu a my se trhli dozadu prsty.